zlepšovat obchodní činnost, aby prodali co nejvíce vozů Škoda Fabia R5. Budeme zvědaví na to, jak si bude počínat s touhle novou R5-kou v porovnání s českými dvojicemi. No a hlavně Matias Kale je... Tam je stále první lásna. Thank you.
aby závodníky, kteří už tady taky víceméně zdomácněli. Matias Kalle, Christian Der, v Katovic premiérově se Škodou Fabia R5. Matias, very quickly, you told us yesterday it would be some kind of testing of the new car, so how do you satisfy it? Yeah, we learn a lot about the car, about the road, and now we have a lot to do at home at the workshop. Třeba i na našich tratích zase. Vždycky tady rádi vidíme.